Přátelé, na čase, aby jsme pozvali sem zástupce právě firmy Nutren, pan Martin Mestr, historicky první vítěz Arnold Classic kategorie Men's Physique, je členem stáje Nutrend. Bude předávat ceny společně s dalšími hosty, ale teď ho tady vítáme. Ahoj, dobrý večer. Ahoj, všechny zdravím tady. Tak jenom pojďme takhle dopředu pořádně, ať se tě prohlídnou a můžu? Takhle, nemusíš stydět, tak pojď dopředu. Takže jsi tady jako zástupce, samozřejmě sponzora a partnera této kategorie firmy Nutrend. Tak máš slovo, tak můžeš pochválit našeho sponzora. Tak pochválit to se ani nedá, nejlepší z nejlepších Nutrend samozřejmě, že jo? Všechno od A do Z, úplně prostě špička. Proto jsou tady, že? A já vím, že Men's Physique tady dneska se nesoutěžíme. My jsme o vás mluvili v rádiu, že jste jako Men's Physique, že to je super, že se mi to hrozně líbí. Co? Až tak? No takhle, já jsem se o tom tady bavil s těma lidma a oni říkali, že prej Men's Physique, že se jim prej přezdívá šamponi, ale to není pravda, že ne? To každý jak nás říká, jak chce, že? Že mi říkali, jaký šampon, takže... A přitom mám figuru ještě debilní, takže prostě jste úplně stejný. Nicméně, každopádně figura v pořádku, že prej se na Men's Physique dá trénovat rok, dva, když to na opravdu bodybuilding jako takovej 10-15 let? No dá se i rychleji, za měsíc taky můžete jít zavodit do Men's Physique. Za měsíc, když už předtím jako máte? No za měsíc, tak jak do kulturistiky, že někteří kulturisti trénují 3 týdny a jdou zavodit. A jenom tady, když se díváme na dámy, které tady jsou připraveny všichni na vyhlašování, panuje u tebe spokojenost? Maximálně. Tak pojď k nám, pojďme dámy a pánové, zástupce firmy Nutrend, ještě jednou potles pro Martina Mestra, historicky